Většinu území České republiky zaujímá soustava Českého masívu. Má charakter středohor a pahorkatin. Nejvyšším pohořím jsou Krkonoše. K dalším pohořím patří Orlické hory, Kelejtský sněžník, Hrubý jeseník, Nízký jeseník, Českomoravská vrchovina, Šumava, Český les, Krušné hory, Lužické hory, Jizerské hory a další. Mezi horami je uzavřená Česká tabule. Na Moravu a do Slezska zasahují vnější okrajová pásma západních Karpat. Moravskoslezské Beskydy, Javorníky, Bílé Karpaty. Mezi karpatskou soustavou a Českým masívem vznikly úvaly. Hornomoravský, Dolnomoravský a Dejsko-Svratecký.